Vítejte zpátky v Prostějově, kde je všechno připraveno na začátek druhého finálového utkání. Samozřejmě už jsme to říkali na začátku, i tentokrát ve finále kategorie dvojek nebo debla se představí reprezentace České republiky a Slovenska. Naši tentokrát budou hrát v modrých dresech, Slováci v bílém a už nám obě dvojice rozličují na dvorci, za chvilku si je představíme. Sedím zde opět s Richardem Novotným, bývalým mistrem světa a Evropy v kategorii trojic. Takže Ríšo, co dvojky, už máme jedno zlato, určitě po psychické stránce, teď jsme na vrchu. Kdo je podle tebe favoritem této kategorie? Já doufám, že v tom budeme pokračovat. Dobývání zlata a myslím si, že od slovenského trenéra není dobrý tak, že postavil singlistu znova na dvojky. Uvidíme, jak bude teda psychicky, jak to zvládne psychicky. Ale myslím si, že jako dobrý tak to není. Ano, Štefan Foraj, který před malou chvílí s Petrem Bubňákem prohrál v finále singla a obou setech té druhé části se psychicky dost sesypal, tak je opět na hřišti a zdá se, že nastoupí v základní sestavě. Tady je slovenská trojka. Tady už naši. Ve slovenském týmu tady se zemíškou Štefan Foraj, toho už jsme viděli s Kepkou, jeho kolega z DP Košice, Patrik Perun, no a devítku má zkušený Marek Novosad, hráč, v českém celku se představuje jedna z největších osobností Josef Tirpa, číslem 5. Spolu s ním nastoupí v základní sestavě samozřejmě Jiří Dvořák, jsou spoluhráči z Liverpoolu Karlovy Vary. No a náhradníkem bude s číslem 8 mladý nováček v reprezentaci Martin Březina. Oba trenéři tedy sázejí na oddílovou sehranost. Zdá se, jak v českém týmu dvojice z Karlových Varů Dvořák Tirpák, tak slovenský trenér Strojný postaví jeho základní sestavu dvojici z Košic Perun Foraj. Já si myslím, že hra dvojic závisí hlavně na sehranosti a trenér udělal dobře, že vybral hráče ze stejného klubu. Česká republika dominuje v této nohejbalové kategorii od roku 1997. Od té doby naši vyhráli dvě mistrovství Evropy a jedno mistrovství světa. Slováci se radovali naposled v Maceiu v Brazílii v roce 1996 na světovém šampionátu. Tehdy to byla dvojice Berko Ivanecký. Tato generace zkušených bardů už slovenskou trenaci opustila. Berko Ivanecký, Žigala. No, myslíš si, že ta nová nastupující generace na Slovensku, protože tam došlo k určité generační výměně, tak zatím zaostává za těmi, vlastně dá se říct, legendami slovenskými? Máte pravdu, Berko Ivanecký jsou nohejbalové legendy, hlavně slovenského nohejbalu. Nastupující generace Patrika Peruna, vidíte, jak vyššího hráče Slovenska, už několikrát nás pozlobili, zlobili, jak loni vlastně jsem Turecku nedal, ale před dvěma roky oba sety vedli 9-7 a bohužel psychicky to nezvládli, prohráli oba sety 11-9. Uvidíme, co bude dneska. Takže začíná druhé finále mistrovství světa v nohejbalu. Na podání česká dvojice, konkrétně Josef Tirpák. Jeho spoluhráčem v základní sestavě Jiří Dvořák, proti ním dvojice Foraj a Patrik Perun. Patrik Perun tady má ještě mladšího bratra Martina, ten je v sestavě té poslední kategorie trojic.
1-0 vedou Slováci. Patrik Perun přednedávnem se svým bratrem vyhrál juniorské mistrovství světa, které se konalo na Slovensku. Technicky Jiří Dvořák vyrovnává na 1-1. Teď už se samozřejmě hraje na větší hřiště, které je na dvorci označené těmi oranžovými čarami. Že jsme nemluvili o míči. Ten má rozměry míče fotbalového, ale je speciálně lepený a jeho výhradním výrobcem je podnik právě odsud z Prostějova Gala. Trefil mezi dva soupeře, což je samozřejmě důležitý taktický manévr. Pepík Trpák dobře naznačil smeč, nahrál Pepík to nahrál Jirkovi Dvořákovi a ten už si s ničím poradil a zahrál do kryté strany dvorce. Slováci se ujímají vedení na 3-2, podává Štefan Foraj. Byla krásná spolupráce české, potažmo karlovarské dvojice. Znova naznačení útoku od Pepíka Trpáka, zvednutí Jirkovi Dvořákovi a ten si opět s míčem poradil. Dovádí prasknutí nabitou prostějovskou halu k extázi. Nejvíde, že Dvořák Trpákem jsou opravdu skvěle sehraní. Jsou to dvojnásobní mistři republiky v družstvech. Hrají spolu Karlovy Vary dvojice, trojice. Štěrpák do Karlovy Vary, protože tuto sezónu přišel z Prahy, tak je vidět, že si oba výtečně rozumí. Karlovarský nohejbal patří ke špičce českého nohejbalu, letos dokonce získal titul mistra republiky. Takže družstvo. Všemi spoluhráči z Košic tady převedli v tom nejlepším světle. Foraj s Perunem vedou v prvním setu v finále debla nad Českou republikou 5-4. Velmi tvrdý míč, který Foraj už nedokázal zpracovat, vyrovnáno 5-5. Slováci samozřejmě také umějí. Patrik Perun je ve dvojkách už mistrem světa z roku 96, tomu tady bylo teprve 17 let, a když byl tenkrát náhradníkem, tak určitě načerpal cenné zkušenosti. Štefan Foraj má tituly 3, ale všechny ve trojkách. Sedm šest. První set je zatím nesmírně vyrovnaný. Není to jako v jednotlivcích, kdy na začátku získal slovenský reprezentant náskok, který náš Dubňák potom vymazal a v dalším průběhu už kraloval. To bylo v obou setech. Teď oba týmy střídají vedení, ale to je tím velmi těsné.
Velkou obětavost teď ukázal Jiří Dvořák, ale bylo to marné po míči Štefana Foraje. Získávají Slováci dvoubodový náskok 8-6 a to znamená pro českou stranu signál k prvnímu odechovému času. Tento set už se bude těžko obracet. Náskok o dva body před koncem setu už se těžko obrací ve hře dvojic, jelikož při takto vyrovnaných mančaftech většinou ten, kdo přijímá, by měl bodovat. A dvakrát chytit se těžko asi stane. Takže 9-6. To už je pro českou dvojici velmi nepříjemné v prvním setu. Ale naši bojují. Dvořák snížil na 7-9. Tento stav se nám před dvěma roky podařilo otočit. Doufejme, že se to stane i dneska. Technický volej Patrika Peruna znamená 10. bod pro Slovensko. A tady 3 setboly za sebou. Kerpák to zkusil hned a uspěl, snižuje na 8-10. Dvojice podávat. Josef Kirpák. Teď zahrála síť do noty našim. Škoda, že ten útok Kirpáka nebyl trochu prudší, ale výborně teď Jiří Dvořák zablokoval. Naše dvojice stále žije. Snižuje na 9-10 a slovenský trenér Vadostrojný střídá. Na místo Foraje se poprvé na hřišti objevuje Marek Novosad. Hráč z Hlohovce. Oba dva jsou hráči, kteří mají rozhodný úder. Toto asi trenér vystřídal, aby zakončili rozhodným úderem. Ne technicky, protože technické balony se dají někdy vystihnout. Teď se tam Dvořák na bloku se snažil seč mohl, ale nezablokoval tak, jak by si přál. 9-11, to je výsledek prvního setu finálového utkání dvojic. Po dvojvítězný setek Petra Budňáka v singlu, tedy teď první, doufáme, že jen dílčí a částečný úspěch slovenské reprezentace. Doufáme, že se našim hráčům podaří v druhém setu otočit průběh utkání. Najde trenér opravil recept na slovenský, na slovenské mužstvo. Samozřejmě na poslední mistrovství světa se naši se Slováky utkali do finále, tehdy u toho Richard Novotný byl v té sestavě naší dvojky. Jak to tehdy probíhalo? Nerozuměl jsem otázce, myslíš na poslední mistrovství světa? Finále mistrovství světa. Na poslední mistrovství světa, jak jsem říkal, hrál jsem s Pepou Trpákem, Jirkou Dvořákem dvojku. První set jsme prohrávali 9-7, za tou 9-7 se nám podařilo se otočit a v druhém setu byl průběh stejný, znova Slováci prohrávali 9-7 a znova se nám podařilo průběh druhého setu otočit. Tak uvidíme. Česká dvojice zatím v dosavadním průběhu turné nestrachala ani jeden set, ale to samé platí o Slovácích. Teď jenom v těch dvojicích a trojicích je ten odstup od ostatního světa daleko markantnější než singlu. Ten
brankářská dvojice tam reklamuje zřejmě jeden dotek navíc na naší straně. Tři dopady u nás. Já jsem bohužel přes rozhodčího nevěděl, jestli tam opravdu byly tři dopady nebo ne. Míč dotkl země za autovou čarou. Takže naši vyrovnávají na 1-1. Zdá se, že Foraj se oklepal z toho neúspěšného singlového finále a hraje teď spolu s Perunem. Patrik Perun asi dostal nahoru a už hraje zase v pohodě. Třetí bod Slovenska a zároveň první odechový čas pro českou dvojici ve druhém setu. Slováci opravdu k tomu finálnému bloku nastoupili velmi vyhecovaní. Je to pro ně cti a hrdosti, mají hodně fanoušků v hledišti. Uvidíme, co s tím naši dokážou udělat. 26. Jiří Dvořák. Slováci by moc chtěli zlatou medaili ve hře dvoje, protože, jak si říkal na začátku, poslední zlatou medaili získali v Brazílii v roce, myslím, že 94 to bylo. 96. Jiří Dvořák je velmi technicky viděl, že oba slovenští hráči stojí na zadní čáře. To je samozřejmě ta chytrost nohybalová, která se cení. Ještě jedno podání, míč se dotkne sítě. Jenom na podání Josef Tyrpák, odchovanec neštěmického nohybalu, což je u Ústí nad Labem. Spodilice se nyní dostal do Karlových Varů. Naši se dostali znovu do hry. Vyrovnáno 3-3. Znovu Josef Tyrpák. Krásné zpracování od Josefa Tyrpáka. Místě aplauduje ve stoje. A odechový čas pro Slovensko naši teď obrátili. Zatím je to všechno v začátku. Vedeme 4-3. Když se díváte na slovenskou skupinku, která má trochu nahráno. Vyhrála první set 11-9. Podání Josef Tyrpák. Teď se našim podařila série. Tyrpák, nejlepší nohejbalista České republiky roku 98. A to, že mu tehdy bylo teprve 21 let, to bylo opravdu výtečné ocenění. A Tyrpák je už dlouhá léta považován za největší naději našeho nohejbalu. Nyní už se dostal do absolutní špičky. Perun, 21-letý, jak už bylo řečeno, letošní juniorský mistr světa a loňský nohybalista roku na Slovensku. Rozměnuje on
největší slovenskou nadějí. Teď ale podává Foraj. 12 let starší. Přesto bych neřekl, že má v té dvojici klíčové slovo. Skvělých obranných zákroků na obou stranách. Nakonec ten finální útok si dokázali lépe připravit Slováci. A opět vedou, tentokrát 5-4. Naši se musí snažit více hrát přes pištu Foraje, kde Patrik Perun sází jeden bod za druhým. Jirka Dvořák se teď dokázal vyhnout Perunovi na slovenském bloku. Vyrovnává znovu na 5-5. Jiří Dvořák. Muž, který před tímto mistrovstvím se tady jednoznačně prohlásil, že cokoliv jiného než zlatá medaile je pro náš tým úspěch. Ale Slováci teď nekazí. Dokáží si připravit ten závěrečný úder naprosto precizně. Opět obod vedou. To bude nesmírně dramatická koncovka. Technicky Josef Tyrpák. Opravdu hrají ve velkém stylu. Štefan Foraj získal 8. bod pro slovenský tým. Vzpomínám, že Slováci první set vyhráli, protože jdou ve druhém setu, by se stali mistry světa. Teď ale pozor. Odvrátili hrozící nebezpečí a znovu vyrovnávají na 8-8. Dochází k prvnímu střídání v našem týmu. Přichází reprezentační nováček, mladý Martin Březina. Co si o tom myslíš, o tom střídání? Vidíme, jak na něj dolehne atmosféra, jak se srovná s hrou Petríka Tyrpáka. A myslím si, že to je jediná naděje, jak otočit průběh utkání. Slováci ve druhém setu neustále vedou. Bohužel to byl Petr Březina v sítě. Hráč, který v této sezóně hrál až druhou nejvyšší soutěž. ZDP Šachtín Praha. Je to těžká mezinárodní premiéra z takovéhoto stavu. Zatím se nezdá, že by to střídání bylo přínosem. 10-8, dva matchboly pro
slovenskou dvojici Perun Foraj. Perun tomto utkání hraje velice dobře. Březina poprvé boduje a snižuje na 90. Tak ne, už se nám tam objevil zpátky Jiří Dvořák. To střídání bylo jen na chvilku. 9-10 podává Tyrpák. Je dobojováno. Dvakrát tím nejtěsnějším poměrem vítězí Slováci v obou setech. 11-9 a 11-9. Dohromady tedy 2-0 na sety a získávají tedy zlatou medaili v kategorii dvojek. Na tituly tedy na letošním mistrovství světa vyrovnáno na 1-1. Takže co k tomu říct? No, byly oba sety o dva body, v takto náročném utkání musí být i trošku štěstí. A říkám, Patrik Perun sehrál vynikající utkání. Kategorie dvojic nevyšlo velice těsně, v každém setu o dva míče. Co v těch setech rozhodlo? No, já si myslím, že soupeř měl trošku víc štěstí a hlavně měli lepší mezihru než mě, a to je v tom mnohem bude podstatný. Jo. Když chytili míč, tak si to i nahráli a o tom to je. Velmi obdivuhodně se tam zvedl Foraj po té prohře v singlu. Myslíte, že Slováci byli tak nějak psychicky na tom výš? Myslím, že jako ten single, ne, že by mu nějak moc uškodil, jo, jako, že skupině s ním prohrál. A já si myslím, že moc nevěřil, že ho vyhraje toho single. Tady v té dvojce hrál moc dobře a neudělal prakticky chybu. Dvojka se hraje na chyby. Jo. Děkuju. I tak to byl dobrý výkon, kluci. Štefan Foraj po tom neúspěchu v kategorii singlu si všechno vynahradil ve dvojkách. Jak jsi se dokázal tak obdivuhodně psychicky zvednout? Já si myslím, že jsem trošku psychika kobol, hej, ale já nebyl jsem až tak velmi, lebo nebyl to trojseťák, že nebyl to nervák, že dost ľahko jsem predal, hoci jsem velmi kazil na útoku, lebo jsem mal fantastické príjmy, čo keď je bežná ako hra tréningová, tak stále dá z toho bodujem a dneska sa mi to velmi nedarilo. Myslím, že tu dvojku som čakal už tretí rok na to, lebo stále hráme vyrovnané zápasy proti českej reprezentácii. A presne tá istá dvojka, ako je Dvořák a Tyrpák, sme vyhrávali v Maďarsku 2x 9-7, sme prehrali naposledy v Istambule. Sme vyhrávali v treťom sete 9-8 a prehrali sa. Tak si myslím, že tie roky sa nám to teraz to vrátilo a som veľmi spokojný, že som získal titul majstra sveta v dvojicách a spokojný som aj za single, že som bol druhý. Ďakujem. Tak tohle byl ten závěrečný míč, který rozhodl o tom, že po dvou disciplínách
po dvou kategoriích je vlastně ten stav prestižního souboje mezi Českou a Slovenskou republikou vyrovnaný 1-1 a všechno rozhodnou tedy závěrečné trojice královská kategorie. Tak a máme tu vyhlášení vítězů a na bronzový vstupínek vystoupí stejně jako v kategorii singlu reprezentace Rumunska. Trojice Petr Tabarčea, Claudius Stojka a Florin Puríče si tedy přichází pro bronzovou medaili z deblu na světovém šampionátu Prostějově. Stejně jako v loni na mistrovství Evropy, stejně jako před dvěma roky v maďarském Szolnoku na mistrovství světa, který získávají Rumuni bronz a potvrzují tak tu pozici třetího vzadu, nebo lépe řečeno nejlepšího z toho mimo československého zbytku světa. Samozřejmě všechny souboje se Slováky jsou velmi prestižní a každá prohra nesmírně bolí. Jak jsme viděli, tak asi nejvíc Josefa Tyrpáka. Ale spolu s ním získává stříbrnou medaili také Jiří Dvořák a reprezentační nováček Martin Březina. Ten má reprezentační kariéru ještě před sebou. Určitě ho ty nejlepší časy ještě čekají. No a fanfára pro vítěze tentokrát zazněla pro nového mistra světa ze Slovenska. Vítězí Štefan Foraj, Patrik Perun a jejich náhradník Marek Novosad. Košicko-Lahovecké seskupení, které po čtyřech letech konečně provázelo hegemonii českých nohybalových dvojic a po čtyřech letech získávají zpátky titul mistrů světa. Bylo to velmi těsné, ale Slováci si dnes tyto trofej zasloužili.
Máme za sebou dvě třetiny finálového programu nohybalového světového šampionátu v Prostějově. O tom, která země, jestli Česko nebo Slovensko, nakonec bude nejúspěšnější. O tom rozhodne až poslední kategorie, kategorie trojic. My teď opět na několik minut vrátíme slovo do studia Sport.